Force vidíš, vole, teď mu teče pena ještě po držce. Já jsem Hunter! Jo, Force, jsi dobrý Hunter. Ne. Tak mi fíj, prosím. You are best. Vůbec, proč se mi to seká jak svině? To říkal už předtím. To je po piči ty lagy. To říkal už předtím, že se to seká. Jo no, říkám. Jo no, Blade Wingo seš ničemu. Jakže jsou ty příkazy na kikování? I don't know. Pamatuju si dobře příkaz kick tong, nebo jak? Jo, přesně tak. Že prosba za 3, 2, 1. A nic. Počkej si na to. Tu to ještě nekiklo, jo, to je nějaký jiný. Kde je ten song? Musí napsat host. Co tě prokopal, seš nu? Tady je ještě. Tak nic. Oh my god. No, tak jsem použil tu spely. Tom? Počkej. Cheat mod aktiv. Napsal jsi to blbě, píše se to cheat mod aktimel, vole. Co? Tak kde by ještě mohl vyhodnout? Tady se vůbec nehojdal. No ale tak tam se potom podíváme, no. Udání. Co tady? Blivník je zase farmer. Já? Ne. Jsem se přejmenoval na Spellforce a hraju s tebou. Jo. Takže nezapomeň běhat za mnou, aby jsme to vyskillovali. Půjď tak hnus na jméno. Grun tady vidí, že se opět se nemůže knít. Jo, zase se zaseklo. Taký úžasný, že jsem tady mu play. Je? Ovcím nevadí, že nemají místo, že jo? Ne. Fuck you. Jsem si myslel. Jo no, myslel si to asi. Jsem byl špatný, mám. Asi šestý začátečníka. Jo, určitě. Já jsem to nikdy nehrál. Nevím. Wow. Udary cený. Bogus Spellforce, co tu děláš? Ale vero. Whatever you say. Finally. I'll consider it. Jo no, teď ti nabíhají úroky prej songu. No ještě, že si nechal nehlídanou cestu, takže jsem krásně utek. Mně to jenu, já jsem nabil jenom s vrákem. Já by to věce Glondu poslal. Kolik? Více.
No, bude trvat dlouho. 30? Více. Je líp více? Jo. Jo, vole, takhle blbě si to vyklackovat, vole. Kurva, píš. Nikola, zrovna se mi rozjížděla pěkná ekonomika. Nic nemu ne. Viděl jsem ten, no, co jsem udělal. Ještě jsem ho stíděl. Prostě pošle dál, no. Ty životy dál. Ano. Občas. A další klon. Ježíš, na chvíli tomu. Noctar. Smogu. Zuxa. Yes. Dabu. Swobu. Dabu. Dabu. Swobu. Určitě. Ale to nech na Songovi. Onker je vždycky true sight, ne? Já jsem to potřeboval, jo. Tak moc ho zase nechci, vole. Finally. I'll consider it. Double kill. Aspoň furt se rozjel. No. Dobře. Dobro. O. Ten song. Jak tam zůstal schovaný? Poši, kdo chce goldy, já nevím, co on dělá za 350 goldů. Počkej, počkej, to já vím, co s tím dělá. Ale proč mám pocit, že tady song zase není, vole? A dík. 370 goldů, na fice nějak. Protože on zase tam stál a nic nedělal, on by nám nezdrhal. Není tu. Takže mám hoky, kdo je host? Nevím. Ty? No, conga, vole. Tak jo. A na si máš pěkný místečko. S takovým pěkným výhledem. To tady nebo není teda, ty vole? Asi ne, když nemluví. Pokud, ne, tak ale on nevíš, co to bude. Prostě ani nevíš. Klikni ho. Já nejsem host. Kde ho si napište všichni koranč? Jak nejsi host? Kde je host? Jsem se nekoukal. Taky ne. Pěda. Ejky, zkus napsat Kigorinč. On to bude on, vole. Dobrý. Proč jsem vždycky host já? Já jsem pořád to host po každém. Ejky to napsal a vyhodilo ho to, ne? Ne, Mika. No. Já jsem vždycky host. Koho jsme ještě nenašli vůbec? Super hádám. Vím. Já bych řekl, že Blade. Já taky nevím. Achu jsme našli, to vím. Jo, je naši, nevím. Já bych řekl, že Blade, kterého jsem právě našel. Nice. Já Blade. Teď si chtěl udělat výzkumu. Dost. Asi klidně bude flipat v trepicích pořád, jako klidně, jako mi to nevadí. Miku, když tak řekni, že bys chtěl naše peníze. Jo. To ti neprojde už dál. Máš jenom farmičky. Aha. To nechá zabít. Tam nejsi ty, že? Nikdy jinde. Vypadá to, že toho jsme projeli, jeho lovci. Ale já už ještě někdo přežil, ale kdo to byl.
Proč mám tři grunty na jednom místě? Tak. Hej, Berena, no. Já to asi nechytnu, že jsme to začátku hra. Nový úkol, tady to zabít Berena. Kde tady? Finally. Whatever you say. Finally. I'll consider it. Finally. Už nejde na mě. To nejde. Co? Jsi hra, že tam na kočku a myš? Aha. Ten pocit, že skutečně fíjde mi kuchl. Mrne, co je muž? Počkej! Šantme. Marko? Ano? Ne, kurva. Ty jsi to vletěl, jo? Já jsem to celý úplně proběh, úplně super místama. Lidě co budou viděl, protože ten jako trusaj, tady, kde jsem já? Ten trusaj toho zkoumá hrozně moc. Jo. To už můžu zjistit. Berne, vrač mi ty goldy. Tak. Berne, utekl botova. Pana, si co tam zkoušíš? Nic. Trošku nápady, nemyslíš? Ne. Berene, vrať mi ty goldy. Zdár, sousera. Tě na tamhle ostrov jsem musel. 7 kill jsem tě posílal. Aha, jako vážně? Tak pojď tady, kam je double. Aha. Lol. To jsem chtěl být potom já. Lol. Rip. Musel jsem odběhnout. To jsme řekli kole. Jo. Jako vážně. A kdo mě našel na té bázi? Já. Odběhnu. Udi, no, tak jasný. Dar. To je sestra místa, aha. Já jdu tudy. Tak dobře. Pojď, pojď za mnou. To jsem tě. Jako si feedle ho mě? Ukaž se. Nevím. Jak se to vezme? Já celý vole. Sorry! Byl mi sklid, ty vole, pojď se mi sereš do cesty, kurva. Dík. Ale já fakt nechtěl. Jo. Tak, kole, tak ty ses mi připlel do cesty, vole. Ty jsi zabil. Jo, jde to takhle. No, ty vole, já to jak to dobře. Asi, jak to asi kácím? Jo, jde to dobře. Jo, my víme. Research complete. We're under attack. Whatever you say. Bere nějaké ty goldy? Mikko, jak? Tak jsem dělal trusaj, to vám nestačí. Něco mě to poslal goldy, tak mi to vrátí. Mikko, tak se pojď. Ty seš feedlej. Jo, no, jde tam. Tak já potřebuji teď, když mi pošlete všichni hodně goldů, tak možná přežiju. No a co? Vrať mi goldy. Podívej se, kolik mám goldů. Nemám. Nevím. Někde vám těch mojich 600. A díky, bude. No tak ty vole, z těho ti to mám asi poslat. Mentálně nemám z těho. Říkal, že by tam možná mohl rejvělnout. Že tam někde mohl být. Už tam muset jít, je. Jestli život to mi rač bude. Protože jsem dvakrát narazil na tvoje ty, nevím, ty jsi žnědej? Jo, na tvoje ty, víš. On narazil na mě. Miko, něco ti dám ještě, jo, když uleš mě, no, ať jdu naproti.
Tactic. No, ma, budeš tu mít v inventáři. Běž tam ale, sem běž. Jo, jdu, ale tady je ještě někdo. Tam nic není, tam jsem byl. Aha, lol. Nice. Ale už jdi fakt sem. Jo, jdu. Kudy, veď? Já jdu s tobou, ne? Hej, Dable, proč jdeš všude, kde jsem já? Doleva? Ne. Tam máš to bezpečnější. No, mám to tady jedno, a? Research complete, finally. Nás už se na tom pracuje. Tak si někdo vydal ten item, jo? To je nějaký prchy, aby se toho vyšlo. No, to pro. Ale nejdřív stejně to nejdřív musím udělat to, že jo? Nejdřív potřebuji dát bose. Já mám momentálně dost. Víc, proč si nepoužil ten horn, co jsem ti dal? Použil, ale to je moc silný, že by mě to bylo. Ty vole, jsem ti dal přes 400 zlata. No to nestačí. A dávám ti ještě furt tvoje každý income, co můžu. Já vím, ale to nestačí, potřebuji víc prostě. Ještě nejsem na maxi vyupgradovaný. To jsem se měl vyupgradovat sám, ty vole, toho vědět. No tak to by už hodně bylo, už je ještě víc zdržel, ale. Ta věž. Ne, nestav, stačí, dal ne, Archo. Tady ještě někdo. A ty máš prachy? Mám, hodně. Tak mi pošli, ty vole, já tam stavím. Já jsem ti to říkal už. Bylo mám přes 3000. Já jsem ti říkal co dobu, že ti mám poslat prachy. Já jsem nevěděl, že máš takhle to. Dostávám, či jsem tady vám. Vidíš tohle to? Pojde. A jo, Archa má to. Já tam jdu. O kurva. To jde? Ty jsi fakt vypatlanej, že, Dable? Já zdrhám, nevím jak ty. Miko, proč tam, když jsem řekl, tam budu jsem si to, ale bože můj. Protože, jo, tečou. Maňa zatím asi pošlo tu prachy teďka. Mně neposílej ka nic, protože Dable je úplně vypatlaný. Wow. Já říkám, že to je úplně vypadlany. No, a tím se objevuje jako dalšího. No ale běž, tam skoro nic nemá ještě. Jo. Upgraduj se, máš... Já se upgraduju, za ty tvoje další. A máš koupený tady palca na budově. Ne, mám koupený normální meč. O, ale... Byla na prostě, co jsem někoho zapojil v téhle hře. Když na co vpáca, ten mi zvyšuje damage od 60, tohle zvyšuje proti všemu. No, ale ty potřebuješ jen proti budovám momentálně, tady těch 60 je lepší. A to dám, pojďme. Takový tryhard. Nechci vidět. Ten Mika. Nedáváš. Nedávám. Ano, to může upravovat jen věda, věda. Dobrý, já ještě polku. Jak tady tancuje ten grunt, wow. Já zkusím něco jinýho. Však jdu. Jak to tam má, tak to se vidí, ale
Ale já nemám žádné goldy. Skoro. Hlavně to nemám kde stavuje ty tabry. Teda. Kapeš. Ale postav ty... Ne, já ti pošlu víc. Stavíš. Já to zruším. Shipy, myslíš? Ship. Jo. Naházíme to tam všechno dohromady. Archo, nebylo by lepší, kdyby se zboural ty věže? Já to za chvilku zruším, asi že... Dej mi aspoň 11 aspoň. Bylo by bejt. Ještě 6 bodů. Já ji hodím na dobrý. Si kolem item jezeš do chloďa Ramose a potkáme. Ještě jedna. Ještě 600, jo. Dobre, můžeš to zrušit. Do rezervy si udělám. Jak si tady to nemám? A po stranách to zastav celé. Ty nahle. Miko! No. Tam se nepočítaj ty zleby celé. Jdeš? Jo, počkej, já zeptám. Ale problém. Ale dělej. Ty ne, tam to nestav, zrušte. Proč? Proč? Má problém. Žádný se nedostal. Má velký problém, Marcel. Stane. To jistotu, víš, já nás umím. Jo, ty se sejš. O tohle. No co si děláš, to je fanarky? Co? Dečkem, okej. René, ty za celou dobu neděláš žádný merc? Ne. Že nám to tímhle nejspíš posereš? No. To bude merc, vole. Za to má ale slušný výrobný. Nikdo nedělá merc, no. Času dost. Mikola tam jde taky, jo. Ti pomoc. Ty? Ne, prděle, ne, nech tam nějaký. Tady chcítnem, vole. Je to odtanku jenom. A jo. Uvidíme snad to je. Pojď už ale. Ještě to vlezí. No, pojď sem. Asi je to pravděvář. Jak jsem taky nemám 12, ježmane. Jsem skoro všechno zabil, dobrá. Ne, to tě zabije, pojď pryč. Kurva, mesenárka! Kde? Kde oni dělali takto? Zavolala. Řekl. Tyko? Stalo tak dlouho pryč? No, Mika může dělat fakey. Takže si udělá iluze. Kdo? Může dělat Mika. Kdo je to velký, jo. Vždycky. Na Miko. Vyjapuj se a jdi to tam dělat. What the fuck? Is this shit? To mi Archo trochu peněz, no... Já. Dobré, ne? Ne, nic, tady se bavím. Miko, dá se to tady tak. René, ale to je dost zbytečný tohle. A tam nejde hejít, nebo jo? Dá, jo? Já jsem to tam odbouchal. Víš to, že je to dost zbytečný, co děláš. No, no, já jsem to tam odbouchal, víš? No, ale že si... No, to bude mě to furt já. Prostě kdybych umřel, tak... To by stačí vyhrát osmičku, jak mám vyhrát osmičku, tak to všechno zničíš. Ne, musíš to. O, tak, tak jde. Víš? Kam šla ta iluze zas? Ty neumíš ovládat vůbec jednotky. Neumí, no. Pane bože. A šup, běž. Nehledej blížry, puši všechno. Nebo tak, no, tak test byl lucky. Byl zhoně lucky, ale dobře, hezky. Ale byl jsem lucky. Teď se pořádně vyupgraduj, musíš tohle. Já jsem na maximálně upgraduj. Tak. Teď potřebuje nám levy. No to. Zabít bossa a si jiskat itemy. To si ještě dělá bojde. Teď já mám furt dostatečně vylepšený věže. Hej, tady si můžeš koupit ten. Na nesmrtelnost, jestli se nepletu. Jo. Uči. Berené, už děláš ty mercenárky?
Jo. Ah, já se tam někdo, pravý. Někdo z nich. Ale je to pravý, zabezpečil bejsku. Co? Já si zabezpečil bejsku, zatímco jim byla i další jako. Ne, další kluce. Já jsem to Berenovi říkal, že to tam dělá. Sklně vem. To nemá smysl. Já jsem to tam nikol. Já ten Stindrix, ten asi jedna DS-ku. Ach, jo. Stindrix, nevím, jste. Tak to už prohrál. No to jo. Kdybys dělal s tom golema, ty vole. A to je Čech, ne? Já to nemám prachy. Berené, ty vole, co to je za píčovinu, proč? No. No, aby to nemohl rašnout. Ale to je píčovina tohle, co děláš. No, teď může mu padnout nesmrtelnost, chápeš to, Blade? To je, ale... Upadne nesmrtelnost, on to proběhne. Miko, tady si kup nesmrtelnost. Jo. A můžeš tam mít. A je jedno. Já mu radit nebudu, asi to nemá smysl. Zase dobíš, on vběhne přímo do pasti. A nevím, jak si to zvládne. Teda přežije. We're under attack. No, asi nepotřebuju. Jako já jsem taky nebyl nějak extra moc goldu, jako jediný. Já vím, no. Volku. Jako za to jsem hodně ušetřil, že? No. No, ale ta volka je to není, to není. To není nesmrtelnost, no. Tyba, já si neříkám, co jsi to koupil. Bože můj. To má stejnou lahvičku, ticho. Nemám. Víš, proč jsem si koupil to? Povědej. Jo, ale jako normální verka. Dělá si jo, to je to. Protože on mi může přijít a lifestealovat se o ně. A když ji zničí, tak jsem skončil. Ale tady se nemá kde lifestealovat. Může tam prostě mě odhalení. Aha, to mi dá... Ne, tak jak ty myslíš, ale tohle není dobrý způsob, věř mi. Už jsem to jednou viděl a dá se to hrozně jednoduše lohce. Dobře. A ty damage, ten damage, ten je hroznej, to nedám. No to máš ten potion, máš lifesteal, máš buff. Máš item. Hlavně ty item nepoužívej, to ty nebudeš vevnitř. Co? O, jsi z opačné strany. Počkej. No ale přece neházej. Já bych se chtěl ještě jednou pose. Když ty nejsi. To stejně nevyhraje už. No, sadí se, že to nevyhraje. Jo, sadím se. Tak jo. No, jenom jedna šance, abychom to mohli vyhrát. Možná si musíš tady taky postavit nějaký mercenárky, protože já jich mám omezený počet. Tohle stačí. Kolik je omezený počet? 50 mercenárek tím může pobít. Ale já bych chtěl radši ještě item na jasný. Na to díval, takže postav něco i ty. Ježíš, nestalo na Aichio. To laguje. Jsi to laguje. Já nemůžu odejít. Co to bylo? Jsi to laglo. Já laguje Mika, ale. Taky. Jo, tak... Jsem ukázal jeden typ. To bylo naposledy, co se někoho zapůjčilo. A tak mi to laglo, co s tím mám dělat? Ale to je pravda. Já jsem klikal a nic se mi stalo. Ten prostě začal takovou poser. Já taky ne, ale najednou prostě se mi ukázal, že na tebe čekáme. No já pořád, já mám... Jako mě se to nezačalo sekat, no jenom vidím Mika. Já taky, já ho vidím ještě teď. Tak já jsem se koukal k sobě, já jsem ani nevěděl, že začal útok. A jedno z posledních velký bašt lidstva. A tak co si mám dělat, když mě to seká? Když mě to naglo? To nevím, mám. Já jsem klikal prostě, abych šel vrýčat. Nebo je Stalford jenom teďka vytriggerovaný, on se za chvilku klidní. No, dej mi chvíli. No, to...